Tak musíme fight, panové. Dobré, pohoda na ty spajky. Jako dobré, počkáme až bude Empower. Počkáme na jejich Empower, půjdeme doprava, pak si dáme Empower my, Vejla bude před nás, jo? Dobré, půjdeme doleva. Pojď doleva. Dávaj Empower, pojď trošičku. Dozadu ústup. Čekáme na Vejlu, Empower za 3, 2, 1, Empower. Dobré, nic. Teďko jim končí. Jo? Proto zdrohají. No právě. Oni ani nemají Empower ještě. Firefield na mě, blastujem Firefield na mě, A jdeme zase doleva, zase dozadu, teď už půjdou, jo? Fokus, dáme spike a dodžneme. Pravte si, ještě ne. Nový empower, spike a bude dodge doleva dolů, za 3, 2. A dodge doleva dolů. Kastry nějaký damage, na ty kastry nějaký damage, pojď do nich, toď se, full spike downu toho, jdeme doprava, zpátky doprava, full spike na toho downu toho, full spike, dodge doprava, jeden waterfield dole pod tím kopečkem za 3, 2, 1, damage za nás, ustupujeme dolů a půjdeme doleva, stability, damage za nás, tahy, zatlačíme do nich za 3, 2, zleva. Down před váma. Tady na ty kasty, spike na ten backline, točíme se zleva, toho nekra přede mnou, damage na něho, bacha, nabíhá militrain, zůstaneme tady, hodíme damage pod nás, dobré full damage na toho nekra, dozadu spike pod nás, půjdeme doprava, hodíme si jeden waterfield za 3, 2, 1, waterfield na damage před nás, jeden waterfield na mě, ustupuj z toho spikeu, půjdeme doprava a dáme spike, a dodge. Nedokážu mu dostat. Nemůžeme tady, musíme dolů. Nemám možnost. Range před, ustupuj doju, tahej do toho, držte se na... Drž waterfield za nás jeden. Nedostanem se. Empower a jdeme doleva, Leží, nemám banner. Dodge doleva, spike, hodíme spike na ty nekry, tady. Zkuste toho kastra chytnout. CTčka za nás, tahej je, CTčka za nás, ustupujeme nahoru, stěny tam dejte, dáme si full regroup na mě, dáme spike a budeme ustupovat doprava. Za 3, 2, 1, spike a doprava dodge. Hantíme potřebuji water, hlavně tady na potřebuji. OK, dáme si jeden waterfield za 5, 4, 3, 2, 1, hazej. Kasti ustupujte. Všichni dodge dozadu, tahej chvilku, točíme se doprava. Zatlačíme do nich, dáme spike za 3, 2, 1, teď do nich spike. Timon. Full spike do nich, drž se kolem nich. Další spike a waterfield v nich za 3, 2, Jde tam dole jeden. spike a waterfield. Je tam jejich spike, ustupuj. Water. A prehazej ten water. Ležím na kopečku. Bacha, spike, toč se zleva. Empower a heal. Tlačíme do nich zprava. Dáme dodge doprava a spike. A proběhni, nezůstávej tam stát, točíme se zprava na ty kasty, tady na ty kasty, přímo před další spike za 3, 2, 1, spike a doprava, bude waterfield na to, předtečka předně, damage na ně, ustupuj dozadu, ustupuj dozadu, regroup na mě, empower, pojď na mě, ustupujeme, dáme damage, pojďme, fokus damage na ně, fokus range damage, ustupuj dozadu jak naběhnout, budeme dodžovat doprava za 3, 2, 1, dodge doprava, range damage, ještě, dáme jeden poslední spike a disengage, předně a disengage. Takže ten... Bow. Dej bow. Jenom zvrchuj. Dobré. Další firefield, ještě. Jdeme dozadu, pojď. A Vejlu, Empower a Vejla bude zpátky před nás za 3, 2, 1, Vejla teď, pojď. Zprava. Připravíme si Empower a Spike, teď, tady. Vydodžuj to, toč se zprava. Otočka doleva, jdeme po těch kastech, Mám tady nekra. Nekra jim to leží. Já jsem down. Hanti nám zadek. Jdeš na to nekra, regroup, CTčka na ně, range damage, jdeme doleva, double dodge doleva, spike pod nás, ignore, po těch kastech, pojď. Ležím. Full spike, pojď tady dolů, dolů ke mně, drž damage, Nekro down. Empower, regroup a jdeme do nich za 3, 2, 1, Imo, teď. Imo. Tak protočuje, jdeme doleva, range pressure,
strašně jsou low. Waterfield. Ležím pod Nechoď tam, Trevorgem. nechoď tam. Mám jedného. Nekro. Zrovna bličím masové. Ustupem dozadu empower. Heal, full heal. Disengage, full Potreb. heal. Damage na ně, jet pressure. Down jedu. Pojď, Ustupujeme. Pane, 3 letí pod nás. Ještě jdeme doprava, ranged pressure. Malučně. Připravme si Ležím tam nekro. nalevo. Bacha, naskaču tam, full spike tam. Na cestě ležitý. Imo. Full spike a ustup. Ustupuj dozadu, ranged pressure. Na mě další regroup, za 3 a Jsou low, 1 strašně low. a zatlačíme do nich. Spike a to leva. Imo, tomu Držte se na mě. Bacha naběhej. Držte se na mě. Zpátky na ně. Waterfield v nich. Jo, pojď. Hazej, protection up. A pojď. Bajte. Dobré, blast. A jdeme do nich. Spike a půjdeme doleva. 3, 2, 1, spike a doleva. Bindu. Spike a doleva. Nechoď do nich. Stůj tu. Ranged pressure. Ležím tak hard. Jdeš na to. Stěny na ně. A ustupuj. Spike, dáme si full heal. Jsou rozkopají. Small trap. Toď se kolem nich, jdeš na tom downem. Všechny cooldowny zapni, toď se zprava. Všechny cooldowny a teď zapni Spike. Tlač a Spike, Padám, ležím. A budu žoret. Potřebujeme regroup. Blast, empower, tady je na mě empower. Dobré, Jdeme po nich za nechaj Dobré, guď. GG, OK. Žífal. Dobré, další Firefield, až budete moct. Pojď. Připrav si Veilu, Fluffy, já ti řeknu kdy. Blast, jdeme do nich, pojď. Byla. Spike, hoď to tam, doprava. Dobré, doprava, vydodžuje na ty kastry damage, tady, přímo na mě. Ležím nekro. Stěny na ně, bacha, budu Naběhej. hodí Spike, dodžuj Imo, to. Imo. Shit, Imo, pořád Jdeš Imo. před nás. Banner. Doprava, jdeme doprava. 3, 2, 1, Spike na ten backline. OK. A teď, nechoď tam. Na mě ještě jeden regroup, půjdeme zpátky doleva a hodíme na ně Spike. Za 3, 1, pojď, blast a Spike. Pojď, a drž se zleva. A jdeme po těch kastrech, co jsou za nimi. Po těch kastrech zase, ignore, víč, damage za nás, pojďme po těch kastrech. Tady je kastr, pojď. Budou spajkovat. Ještě, stůj, damage pod nás, ustupujeme směrem na most, Dobré, ty víš na ně, empower, Banner. full heal, jdeme na most, toč, prodlužuj na most, damage pod nás, ustupujeme na most, Waterfield jeden za mě, empower, ještě je Leží tam guard. Pojď, dobré, ranged pressure, Rozkapaný. jdeme do nich, Imo v nich. full spike, stop, Imo na nich. a vydodžuj to doprava, Víč za náma, damage. Pojď, dodžuj zase na most. A Waterfieldy průběžně, ranged pressure. Dáme si jeden heal teď, empower jeden heal. Dáme spike a půjdeme po kastrech. Spike, dodge doleva a po kastrech. Jo, teď spike. A jdeme, dodge doleva. Doselou. Waterfield jeden na mě a pojďme po těch kastrech, co za nima. Bude small. Potřebujeme regroup. Oblastní. Dobré, Velký regl potřebujeme. dobré, pojď ještě. Bude velký Waterfield vpravo. Jdeme spike a budeme ustupovat, jo? Budeme ustupovat na most, jako spike. Immobilize do nich. Imo, jdeme. Půjdeme do leva za 3, 2, 1, doleva dodge a spike. Imo. Oběhni ten spike. Na backline. Spike na něj. Imo na nich. Waterfield na mě za 3. Bacha, damage tam. Potra. Pojď. Ranged pressure do nich. Pompujem. Nech je, ustupujeme. Lej na tom down ten heal. Imo na downu ty. Stěny na ně. Empower. Come on, držte mi. Leží další, pojď. Ustupujeme zase na most. Tetix. Spike na tetik. Tetix up. Full spike. Bravo, Water, up. Leží varianta. Pompuju to vara. Pod náma jeden downutý, držte mi. Presnil. A ustupujeme na most, Bude small. Ještě ustupujeme na most, heal Leží pod up. leží. Zatlačíme zleva. Up. Jdeme zleva, spike. Doleva, spike. Nechoď po těch ním, Banner. Dobré, Učně. Nedostaň se dělat. dáme si heal, pojď. OK, jsou mohli. Heal, empower. Ranged pressure. Přijdu. Spike, starý spike, zprava, spike.
Prava spike. Na něho. Bacha, budou spajkovat, jo? Budou spike. Bacha, toč doleva. Vlevo, water, up. Waterfield. Teď v něm. Rostli si typa. Bude small. Leží tam teda, Relax, leží tam. Shit, budem potřebovat help? Ne, okej. Down. Pan Rejde. Roborku, není tě slyšet. Pod nás. Vstup. Vykapat. A teď do nich zatlačíme. Pojďme, counter do nich. Mámo. Imo, za váma jsou kastři. Imo, Leží jeden. Není řeč. Ustupujeme na most a full heal. Půlnutej. Ustupujeme na most. Dobrý. Empower, heal up. Jdeme zleva a půjdeme doprava. Za ty 2, 1 doprava a zpátky. To ustup dozadu. Counter na ně zase se. Do nich spike. Leží tam gár. Dáme heal. Nechoď do nich. Heal, blast. GG. Borček. Tady heal. Okej, GG, to je GG. Dobré, GG, good. Moment, mě někdo volal na Skype. Musím Rally se setkat.